prosím? Halo? Ano. No, jsem na tom akorát jdu dolů. Jsem tady u tím. No, no, máte. Ano. Я не знаю.
Tak. Co to bylo za a to se nemáte vím na to. Jednoho z muškotů. Přišlo více. Jo. Už to odkud to je. No Ivan, co jsem tam. Zvrkali to bratce. Chceš malinovku nebo citrona? Nekyně. Já, že jsme šli taková strašná je dobře, protože já to mám dnes, ale já dostanu něco do sebe, něco od toho hodím a učistím si, že by to si do mamky ptát, jak se má. Sluníčko. A už to slyšíš. Karma. My jsme tě tam vypudili, nebo jsi tam byla, Ivan? My jsme ji tam vyhodili. V pohodě, já jsem tam pořistila dvě židle. Takže jsem sedla sem, říkám, že jo, jsi na sluníčku. Můžete si tvůj kolešení a ten bak. Normálně. Jsem rybla pod strunou. Jo, ale jenom po tu dobu dal Kubovi foťák a to mám vlastně celý rok. Jako a nechal si to zdokumentovat, kdybych něco říkala a to všude ukazovat. Profe, ty vole, ty máš bílý obočí, jako já. Již asi mám. Starý už. Nemám žádný. Máš taky bílý. Jo. Radio nemá, že to bude. Dobrý.